a paní Renátu Lahovou a víceprezidenta Českého svazu hokeje, pana Miroslava Šebu. Takže jenom pár slov na začátek. Město Sokolov je super hokejové město. Má skvělý fanoušky. Nejlepší. Má výborného Karla Makovce, který tady léta 30 let dělá manažera. A má samozřejmě nejlepší tým ve druhé lize. Takže vám přeju, abyste v té první lize uspěli a užijte si to! Já nejsem žádný řečník, tak si zaspíváme. Tak jsme mistři Duhaco! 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 Tak jsme mistři Duhaco! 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 Mistři! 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 Já jsem opravdu dojatá, já vám děkuju, kluci, všem, děkuju, já tam se už nevejdu. Takže klukům moc děkuju, děkuju všem divákům a protože taky nechci moc mluvit, a co kdyby jsme si zaspívali tu My jsme Baník Sokolů. Pořádě! Děkuju, děkuju! Sokolov je náš domov! Bojujeme s Baníčkem! Hoši, děkujem! My jsme Baník, my jsme Baník, my jsme Baník, my jsme Baník, Sokolov, zvedni svoje ruce k nebi, zařvi Sokolov, zařvi co, zařvi Sokolov, my jsme Baník, my jsme Baník, my jsme Baník, my jsme Baník, Sokolov, zvedni svoje ruce k nebi, zařvi Sokolov, zařvi co, zařvi Sokolov. Každý ho zná, každý to ví, kdo je tu paní, každý vítězí, všechny ty lidi si bereme my, týmový taktiky, formace, útoky, nejde to zastavit rozjetý vlak, lidi to sleduje, rozdělí úkoly, kompletně přejede, už je to tak, jeden tým, jedna krev, dvě barvy, to je náš věc, jedna výhra, jeden cíl, společná se tak vítězí. Ooh.
Dámy a pánové, taneční skupina Anfas, já jsem Pohova, jinak rozteskávačky ve vyřazovacích bojích play-off ve finále, v superfinále. Vždy má svůj oblíbený klub, ale v našich srdcích žije jedna, a to je Baník, Baník Sokolů. My jsme Baník, co? My jsme Baník, co? My jsme Baník, kdo? My jsme Baník Sokolů. Zvedni svoje ruce k nebi, zařvi Sokolů, zařvi co? My jsme Baník, co? My jsme Baník, co? My jsme Baník, kdo? My jsme Baník Sokolů. Zvedni svoje ruce k nebi, zařvi Sokolů. Zařvi co? Zařvi Sokolů. Každý ho zná, každý to ví. Kdo je tu Baník, kdo vítězí? Všechny ty body si bereme my. Sokoly nikdy nic nezastaví. Týmový taktiky, formace, útoky. Nejde to zastavit, rozjetý vlak. Mlyny to sleduje, rozdělí úkoly. Soupeře přejede, už je to tak. Jeden tým, jedna krev, dvě barvy. To je náš svět, jedna víra, jeden cíl. Společná cesta k vítězství. Vždycky je s náma na ledě rohy. Kubí a Hrouda, sbíráme body.